Zdravím lidi, dneska si povíme něco o tutom kolimátoru. Je to vlastně nejlevnější red dot na trhu a rozhodně ho nedoporučuju, protože je fakt strašný. Teď jsem ho testoval a mohli jste slyšet, že jsem se vůbec netrefoval, a to z toho důvodu, že při každém výstřelu se vlastně rozšteluje. Jo, při každém výstřelu ta tečka popoletí jinam, protože to je celý z plastu a je to vyklací jako prase. Absolutně nekvalitní. Neřekl bych, kdyby to byl jedinej v té cenové kategorii. Kdyby byl jedinej takhle za 250 korun, tak by to bylo jakoby dobrý, jo, by si ho lidi kupovali. Ale jenže on má konkurenta, který je dvakrát tak kvalitnější a lepší, a já si ho nemůžu vynachválit. To byl můj první red dot a je naprosto super, kvalitní, drží a prostě je dobrý. Oproti tutomu se nedá srovnávat. Tuto je prostě na prd. A jdeme dovnitř, protože se skrývá. Tak si ho ještě popíšeme trošku vevnitř, ale jako rozhodně ho nedoporučuju. Za stejnou cenu si koupíte tuten, který je prostě lepší, takže si koupíte tuten místo tutoho a máte kvalitní red dot za stejnou cenu. Tečka se zapíná posunutím takhle doleva a ono to necvakne nic, ono to tam vůbec nedrží, jo. Ono se to hne při každém výstřelu skoro. Klasická tečka červená, mně přijde šíleně rozpitá, jako na tom videu to až tak vidět není, ale prostě ve stínu nevidíte nic jiného než tu tečku. Drží to na, když slyšte, 21 mm a má to šílenou blbou montáž. Tady se musíte trefit, vůbec to tam nesedí. Šroubky vypadávají. Šteluje se to tutím doprava a doleva a tutím nahoru a dolů. A je to vlastně celý vyrobený z plastu. Je to šíleně nekvalitní, nedrží to, vykinklá se to. Tuto je taky plastový. A k baterce se dostanete tady, to musíte odšroubovat. Tak tady vidíte baterky a vlastně i zapínací systém, jak to funguje. Vlastně po otočení tuto kolečka tu ten knoflík vlastně zmáčkne tuto a vlastně to tam drží, že to nijak necvakne nic. Baterky jsou tady tu ty dvě maličkatý. No. Takže to by bylo asi všechno, co bych vám k tomu tak řekl. Rozhodně ho nedoporučuju, když už chcete nějaký takovýhle levný red dot, tak si fakt kupte ten druhej, který už jsem ukazoval, dám vám ho do popisku, protože toho si nemůžu vynachválit, je fakt dobrý, na rozdíl od toho. Takže asi tak, to je pro dnešek vše a zatím čus.